Všichni jsme žili koncem května v napjatém očekávání. Ruce se dychtivě natáhly po stránkách novin. 30. května 1953 usnesla se vláda Republiky Československé a ústřední výbor Komunistické strany Československa na provedení peněžní reformy a zrušení lístků na potravinářské a jiné průmyslové zboží. Zbavili jsme se miliard starých peněz. Konečně jsme se zbavili po 14 letech přídělového systému. Bohatým jsme vzali milion. Většinou se ani nepřišli pochlubit k výměnému středisku. I část pracujících musela přinést oběti. Ale ty nebyly a nebudou marné. Najednou se objevily v našich rukách nové peníze. Statisíce občanů si položilo otázku. Proč? Proč se to všechno dělá? Vzpomínáte si, za první republiky jsme neměli jídlo na příděl a zboží bylo dost, ale smutně se dívali oči nezaměstnaného do výkladní skříně. Mnozí lidé žili slušně a někteří dokonce skvěle. Uměli si vybrat své domečky. Měli banky, akcie, milion. To jim patřily závody, doly, hutě, velkostatky. Měli všechno. Měli dobrý a lehký život. Ale tihle ne. Ti, kteří sbírali uhlí, aby měli trochu tepla pro své děti. Lidé z nouzových baráků, kteří neměli na činži a na chleba. Nezaměstnaní, kteří spali na lavičkách v krásných parcích. Ti nikdy nezapomenou na život s prázdným žaludkem, se žebračenkami, s tuberkulózou. Obchody byly plné, ale statisíce dovedných rukou nemohlo najít práci. Nebyly peníze. Továrny stály prázdné a opuštěné. A dělníci před jejich branami. Jenom komunistická strana hájila jejich práva. V zájmu lidu bojovala za práci a chléb. Lid šel za stranou. Vzpomínáte si na pendreky, výstřely do prsou lidu, který chtěl jen práci a chléb? Přišla okupace, válka. Vzpomínáte si, jak přijeli a s nimi ještě větší bída a hlad. Lid je nevítal. Ubohé bylo hospodaření v našich domácnostech. Pro lid bylo prostě všechno na příděl. Chleba, každý hadřík. I na ryby jsme dostávali lístky. A byly i lístky pro židy, aby měli suchou kůrku na cestu do Osvětimi. Vzpomínáte si, jak byli vykrmení? Co nestačili sníst u nás, odváželi do Rajchu. Vykrádali nás a odváželi. Měli sílu a moc nad životem i smrtí každého z nás. A dovedli být tvrdí a suroví proti těm, kteří se nechtěli pokořit. Dovedli křičet a vyhrožovat, jen aby lid dřel se skloněnou hlavou. A kdo nechtěl být otrokem, kdo miloval svobodu a život, toho postavili ke zdi. A kdo šel proti lidu, toho odměnil. Tiskly peníze a obchody byly prázdné. Bída a hlad. Jenom komunisté bojovali proti nim. Jenom naše strana nesložila zbraně. V zájmu lidu, v zájmu celého národa byla okupanty. Věděla, že nás osvobodí Sovětský svaz, že k nám přijdou sovětští vojáci. A oni přišli. V zájmu lidu mobilizovala strana k budování. V
vykročili jsme konečně k zítřku, který dá všem práci a chléb. Měli jsme hory bezcenných peněz a prázdné ruce. Začínali jsme znova. Přišel první plán, dvouletka. V našich závodech a na našich šachtách jsme se pustili do svobodné, radostné práce. Ještě bylo málo zboží, ale nikdo neměl hlad. A přišlo první radostné překvapení. Vánoční balíčky. Vzpomínáte si, jakou jsme měli tehdy radost? Polepšili jsme si. Ale zůstalo tu ještě dost továrníků, obchodníků a spekulantů. Uměli zašantročit to, co jsme v národních podnicích vyrobili. Pan Pošmourný, bývalý obchodník, chtěl na pracujících invalidní důchod. Neměl prý z čeho žít. Chtěl si uvolňovat zvázaných vkladů. Vlastnil několik domů. A doma měl za 20 milionů zlata, briliantů a bankovek našich i cizí. U pana Gluze, také obchodníka, našli bezpečnostní orgány malý domácí poklad v ceně 50 milionů korun. Vesnický boháč Křížek dodával okupantům 34 centů masa ročně. A to je všechno, co odevzdal za rok našim pracujícím. Nepřítel na život a na smrt. Tak mizely obrovské částky peněz, mizelo zlato a celé sklady zboží v doupatech nepřátel. Strana a vláda nám ukázali další cestu. Vyrazila prudce do útoku proti spekulantům, proti kapitalistům. Učinila konec jejich kořistnictví. Lid pochopil, že chceme více vyrábět a lépe žít. Začali jsme také srovnávat. Naše koruna má dnes třikrát větší obsah zlata než před válkou. Opírá se o nejpevnější měnu světa, sovětský rubl. Nejistý americký dolar stojí nyní 7,20 korun. Anglická libra 20 korun 16 haléřů. Západní Evropa. Obchody jsou plné, ale nejsou peníze, není práce. Za to tam mají prodělníky obušky, karabiny a obrněná auta, aby je umlčeli. Na západě. A
a jen takovéhle příbytky umějí pro ně postavit vlády, které mají plná ústa demokracie, svobody a blahobytu. Nemohou dát pracujícím chléb, když připravují novou válku. Mají peníze jenom na atomové a napalmové pumy, na investice zkázy a smrti. Ale my chceme mír. Proto strana a vláda jde v zájmu lidu mírovou cestou. Dává nám dostatek potravin, dostatek zboží. Za práci a chléb bojovala strana za kapitalismu. Práci a chléb, práci a šťastný život vybojovala pro náš lid. Bohatý, plný život na nás čeká. Ale vítězství nepřijde samo.